by přednášet asi. Ne. Ono to jen tak mate, ten nadpis. Tak. Tak, ahoj všem, já jsem Pavel. Budeme si tykat? Super. Tak, kdo z vás jdete na afterparty večer? Skvělý, tady se mnou přijdete, tak máte u mě panáka, jo? Tím bychom mohli začít. Je to dobrý icebreaker? Jo, tak super. Já jsem SEO konzultant a dneska nebudu vůbec mluvit o SEO. Budu mluvit o tom, že po 5 letech v agenturách jsem odešel na volnou nohu a jak mi to šlo nebo jak mi to nešlo. Cílem této přednášky je těm, kteří o tom uvažujou, jim ukázat, proč mi to vyšlo, kde jsou ty pasti a na co si dávat bacha. A možná i trošku zamyšlení pro agentury, co udělat, aby jim lidi na volnou nohu neutíkali. Protože to se v České republice děje. Tak. Pracoval jsem v těchto firmách. Kdo z vás si znáte? Prosím, ruku nahoru. Myslíte si, že to jsou dobré firmy? Jo? Že jo? Takže, a proč jsem odešel, proč si myslíte, že jsem odešel z takových firm? No, ale to není zase nadávka ještě, jo? Nelíbilo, no, jasně. Ne, jsou to skvělé firmy a já jsem strašně rád, že jsem tam pracoval. Byl to skvělý zážitek, ahoj. A, ale už tam prostě nejsem. Odešel jsem z nějakých důvodů a odešel jsem na volnou nohu. Abyste zůstali v nějaké práci, tak musí fungovat tyhle tři věci, respektive aspoň dvě z nich musí fungovat. To znamená, musíte mít práci, která vás naplňuje a baví, musí tam být dobrý tým a musíte mít dobrý prachy. V tu chvíli, kdy jedna z nich není, tak se to dá přežít. Jo, to znamená, v tu chvíli máte dobrou práci a skvělý tým, tak jako oceníte to, že vás třeba méně platí. Nebo když vás hodně platí, je tam dobrý tým, tak oceníte, že je to jako voser a necháte to být. V tu chvíli, kdy dvě z nich jsou na hovno, tak odcházíte většinou. Jo, u mě se to stalo, takže v tu chvíli, kdy už tam byla jenom jedna z těch věcí, tak jsem se rozhodnul odejít. Měl jsem veliký strach. Já jsem člověk, který má rád absolutní kontrolu a jistotu ve svém rozhodování. A ta představa, že odejdu na volnou a nebudu si jistý, jestli budu mít klienty, jestli si jako dost vydělám, jestli jako něco nepokazím, byla veliká. Hlavně kvůli tomu, že vlastně já mám rodinu, teď už se třema dětma, máme hypotéku, v podstatě mám ženu, psa, kočku a jestli někdy někdo máte něco podobného, tak víte, že to celkem stojí. Jo? Takže fakt jsem se bál. A nezastírám to. Důležitá věc, kterou chci říct na začátku tyhle přednášky, to, o čem mluvím, je moje osobní zkušenost, můj osobní příběh. Neznamená to, že musí fungovat pro každýho. Myslím si, že to bude hodně fungovat pro lidi, kteří pracují nebo chtějí pracovat v online marketingu, ale nemusí to fungovat už v jiných oborech. Takže když jsem se bál, tak jsem se hodně ptal. Kdo z vás, prosím vás, zná tyhle lidi na fotkách? Tak, Marek Prokop, David Šmehlík, prodal firmu Flevo, když mu bylo asi 24, a Honza Tichý, který má agenturu nebo firmu Mediu. Honzi jsem se ptal, a ten mi strašně pomohl. Jsem se ptal, Honzo, ty máš firmu, a já jsem viděl, že on jako občas mu stojí hlava kolem a nic nestíhá. A tak jsem se Honzi ptal, Honzi Tichýho, hele, mám odejít z té agentury, tenkrát jsem měl ještě řešení, že založím vlastně firmu s Filipem, což jsem se nakonec rozhodl neudělat, anebo prostě zůstat v té H1. No a Honza mi říkal, hele, kdybych já se rozhodoval znovu, tak nezakládám firmu, ale půjdu na volnou nohu jako analytik. Což bylo jako zásadní. To mi rozhodně uzrálo na letu s online marketingem, který pořádal Marek Prokop v roce 2013, myslím, že to bylo. A tak tam jsem se rozhodl, že teda jako to zkusím. Já jsem docela riskoval, protože v té době moje žena byla těhotná. A já jsem to rozhodnutí udělal asi týden předtím, než ona porodila, že jako odejdu. Takže tohle je moje dcera Eliška, který je teďka rok a půl. A takže jako to bylo, jako bylo to celkem drsný. No ale pomohli mi tím mý kamarádi,
který jsem strašně rád, někteří z nich jsou tady, teda Honza Klasnička, jeden z mých nejlepších kamarádů, který sedí tamhle, jeden z nejlepších UX konzultantů v České republice. A tohle byla parta, s kterou jsme dali dohromady kancelář. Nebyli jsme firma, byla jsme parta freelancerů, který prostě spolu měli kancelář. A byla to celkem zábava. Proč mi to vyšlo? Z těchto těch důvodů. Já si myslím, že jeden z těch důvodů, proč jsem tak úspěšný, a já myslím, že jsem úspěšný, neberu to jako vytahování, ale považuji to tak, já jsem humanitně vzdělaný, já jsem sociální pracovník. Přesto jsem po nějaké době začal dělat weby a já jsem přesvědčený, že lidi, kteří dokážou kombinovat technický a humanitní vzdělání, mají výhodu. Třeba mým velkým vzorem je tohle Josef Šlerka. Kdo znáte Josefa? Prosím, ruku nahoru. Je to vynikající prezenter, skvělý odborník, vystudovaný estet. Jo? Pak začal výs vývojářského oddělení v Ataxu Interactive, teď je koupili Social Bakers. Kde je tu ze Social Bakers? Ruku nahoru. Super, tak. A Josef dělá pod váma, že jo, teďka jako je součást Social Bakers. Takže to je můj velký vzor a já jsem opravdu o tom přesvědčený. Nemusíte souhlasit, ale myslím si, že to byla jeden z mých výhod. Dělal jsem weby, díky tomu jsem se naučil technický pozadí a mám výhodu oproti některým současným SEO konzultantům, protože vím, co se na pozadí těch webů děje, i když jen už dávno nedělám. V Ataxu mě platili poměrně málo a já jsem dělal weby. A samozřejmě možná, že to víte, že v zákoníku práce máte, že nesmíte jako vedlejšák dělat věci, které jsou v přímém rozporu s podnikáním vašeho zaměstnavatele. No a já jsem jim řekl, tak mi buď to přidejte, nebo mi dejte výjimku. Dostal jsem výjimku. Takže prostě jsem měl povolení, že můžu pracovat pro svý klienty vedle svého zaměstnání, což bylo super, protože jsem si zkoušel ty věci, i když jsem byl zaměstnaný, měl jsem tam furt tu jistotu toho zaměstnání, což si myslím, že bylo super. Nevím, jestli jste si všimli, já jsem trošku exhibicionista a trpím mesiářským komplexem, to znamená, že mám pocit, že všechny musím přesvědčit, že jsou je strašně důležitý a že ho všichni potřebujete, rozumíte? Jo? Takže to jsou dvě věci, které si myslím, že mi pomohly, protože já se snažím vlastně napravovat svět, jo, a zachraňovat ho. To je ten můj mesiánský komplex. Proto se mu říká komplex, protože je to trošku blud. A když jsem pracoval v agentuře, tak jsem začal mít přesahy do různých oborů. Ať už to bylo UX, ať už to bylo copywriting, nějaký obsahový strategie a díky tomu mám teďka jakoby přesah i pro svý klienty. Naučil jsem se skvěle pracovat v týmu, fungovat trošku jako projekťák a měl jsem poměrně velký a poměrně těžký klienty, takzvaná osina v zadku, nevím, jestli kdo pracujete s klientem, tak víte asi, kdo to je. Já jsem je chtěl jmenovat, ale protože se to nahrává, tak je jmenovat nebudu. Ale můžeme si o tom na afterparty říct, kteří z nich to byli. A tohle bylo strašně cenný. A důležitá věc, která myslím si, že od té doby, co jsem z H1 odešel, nezazněla, ty věci, které jsou vyznačení červené, bych nedokázal, kdybych nepracoval v agentuře. Dala mi strašně moc, a i když na ně teďka hodně lidí nadává, je to velice cenná zkušenost a proto já jsem přesvědčený, že lidi, kteří neprojdou nějakou agenturou nebo nějakou větší firmou, to potom na volné noze budou mít těžší. K některým věcem se budou dopracovat mnohem složitějším způsobem. Samozřejmě existují výjimky, neříkám, že to tak je, ale jsem přesvědčený na základě svého příkladu, že kdybych těch 5 let předtím nestál v agentuře, tak teď se mi ty věci nedaří tak, jak se mi dařily. Takže vlastně bych tímhle způsobem po roce a půl chtěl vlastně hádnice a tak si poděkovat, že jsem tam mohl pracovat, protože mi to fakt pomohlo. Hrál jsem totiž na jistotu a dokud jsem neměl jistý, že můžu odejít, tak jsem neodešel. Já odešel jsem v tu chvíli, kdy jsem v létě jenom po večer na těch vedlejšácích si vydělal víc, 2x tolik, než jsem měl plat v té agentuře. To jsem si říkal, no tak to je už jako divný. Jo? To znamená, že když se tomu budu věnovat na plný úvazek, tak si můžu udělat mnohem víc. A v tu chvíli jsem začal získávat tu jistotu a samozřejmě i pomáhalo to, že jak jsem tady ukazoval, že jsem exhibicionista, máme si nějaký komplex, protože mě bavilo vždycky přednášet, baví mě i teďka přednášet, proto tady mluvím a začal jsem i hodně publikovat. Samozřejmě ta agentura mě v tom podporovala a pomáhala mi a díky tomu, když jsem odešel na mou nohu, tak mě spousta lidí z oboru i spousta klientů znala. Takže díky tomu jsem hrál na jistotu. Zaregistroval jsem potom se na tomhle portálu.
Myslím si, že je to skvělá věc pro lidi, kteří začínají na volné noze. Je to placený zápis, který stojí 2-3 tisíce ročně, teďka nevím přesně, jestli někdo víte. 2,5, jo. Mně osobně nepřineste mě žádnou zakázku, protože já mám jinou cílovku, než jsou lidi, kteří využívají tenhle ten portál. Nicméně si myslím, že pro spoustu lidí je to skvělý začátek, ale já si ji platím a víte proč? Protože já mám ten cíl, že chci být na jméno Pavel Unger, chci mít vytopenou celou první stránku ve vyhledávačích. A tenhle ten profil mi pomáhá, jo, takže jo. A vlastně Robert Lach, který se o to stará, vám vlastně, když mu dáte podklady, vytvoří takovouhle hezkou prezentaci a nemusíte to psát sami, což mně se strašně líbilo a Robert je mimo jiné skvělý člověk, takže to je první doporučení. No, co jsem udělal, je důležitý mít nějaký mentory, který vám pomáhají v práci. Takže když jsme byli v tom marketingově, tak jsem se dost často na ostatní obracel, protože i když se považuji za zkušeného člověka, tak se dostáváte do situací, kdy když sedíte sami, jako na ty volné noze doma v té své kanceláři, tak si myslím, že ten člověk může trošku zaklinit. Proto i teďka, kdy, to řeknu až nakonec, proto i teďka mám kancelář, kde je prostě více lidí a myslím si, že i když pracujete na volné noze, tak je lepší chodit do nějakého coworkingu nebo někde, kde můžete být v interakci s lidma, protože nezaklinete. A takže jsem tam měl kamarády, s kterýma jsme konzultovali různé věci. Dost často se hodně tvrdě pracovalo, jak je vidět. No a samozřejmě byli tam lidi, kterých si vážím a kteří i v tom oboru něco znamenají. A mohli jste se od nich učit nové věci, třeba jak pantoflí otevřít pivo, což jsem se nikdy předtím v hájednice nedozvěděl. Takže jsme měli takovouhle kancelář a bylo to fajn a ten rok byl opravdu skvělý. Mně to vyšlo, ale nemyslím si, že to znamená, že to musí být každému. Já jsem měl obrovskou výhodu, že ty roky předtím jsem pracoval s klientama, komunikoval s lidma, přednášel jsem, publikoval. A to si myslím, že byla moje obrovská výhoda a v tu chvíli, kdy jsem odešel. Takže já jsem třeba můj odchod na volnou nohu jsem měl opravdu naplánovaný tak, že v ten den, kdy jsem oficiálně vyhlásil, že odcházím z H1, vyšly 3 články, v kterých byly 3 rozhovory se mnou, který měl jediný cíl, dát všem klientům zprávu, jsem volný a můžu pro vás pracovat. Tím jsem si teda asi dost lidí za jedničky naštval, ale bylo to čistě obchodní rozhodnutí. Jo? A to si myslím, že je dobrý vědět, že v tu chvíli, když někam odcházíte, tak ty lidi vás nemusí vědět, že se něco změnilo. Že prostě najednou můžete pro ně pracovat. To znamená, jsou tady nějaké dobré investice, které jsem udělal a které bych vám všem doporučil. A takže hurá na to. Jedna z nejlepších investic. Zaplatil jsem si Google Apps. To znamená, že můj e-mail jsem zavináč Pavel Unger, mám na Gmailu, mám ho přístup odkudkoliv, na celém světě, kde je přístup k internetu, mám mobilní zařízení a považuji to za nejlepší investici, asi 700 korčně, myslím, že na jednu e-mailovou adresu. Jo, a bohatě mi to stačí celý rok. Mám propojení s Google dokumentem a s Google kalendářem, bomba. Myslím si, že to je jedna z nejlepších věcí, které jsem si koupil. 700 ročně asi. Myslím, že zdaní 1000 nějaká. Na jednu e-mailovou adresu samozřejmě. Pokud chcete mít víc, platíte za každý účet. Znáte z tuto aplikaci? Kdo z vás zná? Jo. Boží věc, pokud máte to hodně v hlavě a nestíháte si to zapamatovat. To znamená, přijde vám 10 poptávek, vy na všechny odpovíte a vy byste si vlastně správně měli pamatovat, jestli nám ten člověk odpověděl nebo ne. Tato aplikace to dělá za vás. To znamená, já si tam nastavím při odeslání mailu, pokud mi tenhle ten člověk neodpoví, tak mě třeba za týden připomeň, abych se mu znova ozval. Díky tomu jsem nepřišel o velký množství zakázek, protože jsem se jim znova připomněl. A než jsem ji začal používat, tak jsem na to zapomínal. Opravdu jsem na to zapomínal a možná, že se vám to bude stávat taky. Je to taky placená aplikace a nestojí nějak moc, teďka nevím přesně, kolik ročně, je to pár stovek. Další věc, která mě usnadňuje práci, protože se snažím se příliš nerozstylovat. Tahle ta aplikace Mighty Text, nevím, jestli funguje i pro iPhone, dělá to, že můžete na SMSky odpovídat ze svého počítače a máte to synchronizovaný. Mně se to jako líbilo, hodně se mi to osvědčilo, protože se nemusel vždycky šahat po telefon, když tam něco zapípalo a měl jsem upozornění na počítači, což je podle mýho jako super věc. Je i ve verzi zdarma, takže ji můžete používat úplně běžně.
Nevím, jak třeba pracujete vy, ale já pracuji dost často na projektech, kde komunikuje víc lidí. Ať si kdo chce říkat, co chce, Basecamp je nejlepší platforma na projektovou komunikaci. Vyzkoušel jsem ji fakt několik. A teďka já třeba trpím na, jestli znáte někdo Asánu, jo, to je úplně jako pro mě zoufalý řešení, já tam jste... Basecamp je jednoduchý, přehledný, dokážou ho používat i lidi, kteří nemají technické vzdělání a vypadá dobře, funguje na mobilu, prostě věc, kterou si jako taky platím a považuji to za dobrou investici. Když už něco děláte, tak máte nějaký úkoly, které z toho vyplývají. Já jsem roky hledal nějakou skvělou aplikaci, která mě pomáhá řešit úkoly, našel jsem tato, jmenuje se Todoist. Je i ve verzi zdarma, i placený, záleží na vás, co budete chtít používat. Všechny aplikace, o kterých mluvím, jsou takový, který se dají používat jak na mobilu, na tabletu, na počítači přes webový rozhraní, protože já jsem člověk, který když může používat mobil, když může používat tablet, někdy počítač, někdy desktop a potřebuju to mít synchronizovaný na všech zařízeních najednou. Toggle je způsob, jak měřit čas. Já mám svý klienty tak, že jsem placený hodinově a někdy jsme domluvení, že prostě mě zaplatí tolik, kolik odpracuju. To znamená, že já jim tam vytvořím projekt, vytvořím účet a sleduju si, kolik, když pro ně pracuju, tak si to prostě zapnu, napíšu, co jsem pro ně dělal a oni na jednom místě vědí, kolik jsem od něho pracoval, za kolik hodin a tak dále. Je to podle mě skvělá aplikace pro klienty opět. V obojí rozhraní aplikace, jak mobilní, tak i desktopová, funguje to skvěle. A dá se používat i zdarma, pokud chcete, můžete mít i placenou verzi, která stojí asi $5 měsíčně. Já, protože mám rád hezký a přehledný věci, tak jsem chtěl, abych na mobilu měl jasně výstup z kalendáře. A já používám Android a prostě ty Google aplikace nikdy nevypadají ideálně, proto používám tenhle ten widget, který v podstatě dělá jednoduchou agendu na vašem mobilu a na první pohled vidíte, co máte na třeba následující dny řešit, kdy a jak. Jsou tam, dají se tam dát různý barvičky, různé ikonky, takže mně se to celkem líbí. Další věc, kterou já mám rád, protože mám to rád sám, když s někým komunikuju, nemám rád, když někomu třeba volám, nedovolám se, on se mi třeba neozve zpátky, nebo když mu napíšu na e-mail a on mi neodpovídá. Takže jsem si zařídil to, že mám někdy školení nebo schůzky, mám na mobilu aplikaci, která na každý nepřijatý hovor automaticky odpovídá SMS-kou a napíše jim, že jsem třeba na školení nebo mám schůzku s klientem, že se omlouvám, ať mě napíšou e-mail nebo SMS-ku, nebo když se neozvu, že se jim ozvu já. Přijde mi to jako takový hezký, takže to používám. Je opět variantě zdarma nebo placený. Mně přijde, že je to hezký, když prostě každému dojde ode mě nějaká reakce. Jako člověk, jestli mě online marketingu, kdo pracujete v online marketingu, možná tušíte, že se to strašně dynamicky mění a že musíte sledovat obrovské množství informací. Já používám kombo těch aplikací, to znamená, všechny weby, které znám, mám ve Feedly, ale tu používám jenom na webu. Na mobilu používám aplikaci, která se jmenuje GetReader, myslím si, že je teda jenom pro Android, ale má jednu úžasnou věc, že si ty články stáhne do offlineu a je můžete číst třeba v metru nebo kdekoliv, kde nemáte internetové připojení. Takže mě se tam takhle jakoby skládá a já si je průběžně čtu i na místech, kde prostě nejsem třeba online. Články, které si nestihnu přečíst a jenom je vidím, že kolem mě proběhnou, jo, tak si uložím do aplikace, která se jmenuje Pocket, je to v podstatě na další přečtení. A hodně používám na automatizaci některých věcí. Znáte někdo tohletu službu? IFTTT? Super, jo? Je to vlastně nějaká služba, která říká, když se stane něco, tak udělej něco. To zná, pokud si označím do oblíbených třeba tweet na Twitteru a on obsahuje odkaz, tak mi ho ulož do Pocketu třeba. Nebo mi ho ulož do Evernote, nebo mi ho ulož do Google dokumentu. Jo? Cokoliv, všechny tyhle ty věci a jsou tam všechny služby a dají se vytvořit různé podmínky různých akcí. Přijde mi to jako boží, takže to využívám. Jako každý člověk hodně jsem prostě online na sociálních sítích, ale není to tak, že bych tam byl jako furt, ale používám aplikaci Buffer, která vám umožní si naházet články a postupně publikovat v těch časech, které vám vyhovují. Podle mě přijde, že člověk, který pracuje v online marketingu a komunikuje s klientem, je důležitá věc.
To je můj OTA router, mám ho i teďka tady. Často se mi stává, že třeba školím někde, kde není internet, nebo jsem na schůzce s klientem, kde není internet. A ten rozdíl je, když já tam, on mi řekl, že tady nemá internet, já říkám, to nevadí, já to zařídím, podíváme se na to. Vypadá mnohem víc jako profík, je připravený jakoukoliv situaci. A ne, jsme bez netu, tak já vám to nemůžu ukázat, to je smůla, co? Jo? Přijde mi to jako dobrá věc. Takže mám vlastně ještě jednu datovou simku pod Vodafonu a já to třeba používám i na školení, kde je málo lidí. Tenhle ten router vytvoří Wi-Fi, která utáhne až 10 zařízení. To znamená, že kdybych ji teďka zapnul, tak myslím, že pokud nebudete stavovat nějaký velký data, tak všichni můžete najednou být online, kdyby tu nebyl internet. Wi-Fi funguje mimo jiné? Já teďka zrovna, super. Tak to není potřeba. Pokud jezdíte na akce, jako je tato, tak nejspíš zjistíte, že třeba ve 3 odpoledne vám baterka v mobilu už jako dochází. A vy třeba budete potřebovat na večer, na afterparty. Nebo prostě jste někde na nějaký opravdu odborný akci s klientem na celodenním workshopu a potřebujete si prostě dobíjet telefon, tablet, cokoliv. Takže já nevyrážím v podstatě bez externí dobíječky na mobil a na tablety, protože se mi prostě vybije. Není nic horšího, než prozvánět klienta, aby vám zavolal, protože vy na to nemáte vhodný tarif. Jo, mám, ty neomezené tarify jsou teďka velice častý a jsou i poměrně levný, to znamená, doporučuji všem mít nějaký neomezený tarif, abyste kdykoliv mohli jakýmukoliv klientovi zavolat a nemuseli se ohlížet na peníze. Použijte zařízení, které vás nevypečou. Jo? To znamená, Android telefon za 2000 není úplně jako dobrá věc. Takže já teďka se pustím do takové bitky mezi tím Apple a Androidem. Myslím si, že Androidí zařízení jsou srovnatelné s iPhonem, ale musí stát zhruba stejný množství peněz. Když dáte za Android telefon 15 000, bude fungovat stejně jako iPhone. Ale samozřejmě Android za 2000 nebude fungovat stejně jako iPhone za 15. Jo? To znamená, mám dražší notebooky, mám dražší tablety, mám dražší telefon, ale kvůli tomu, že se na ně prostě chci spolehnout a vím, že mi budou fungovat. To znamená, jsem uživatel Androidu, kupuju pouze řadu Nexus od Google. To znamená, mám Nexus telefon, mám Nexus tablet a tohle je můj notebook, on tady teďka není, Yoga 2 Pro od Lenova. Je to ultrabook, je poměrně vymakaný, protože prostě to potřebuju a moje práce je občas náročná na všechny tyhle ty věci. Automatizujte si věci a nestartejte čas s tím, co vás nebaví a co je voprus. Pro mě to jsou daně, účetnictví. Nevím, jestli vás to baví, mě to nebaví, já tomu nerozumím. Takže první, co jsem udělal, zařídil jsem si účet u Factoredu a zaplatil jsem si účetní firmu, který jenom posílám doklady a oni řeší všechno za mě. Mají moji generální plnou moc, to znamená, že když bylo to vyúčtování daní, tak v podstatě jediné, co jsem se to udělal, zaplatit ty daně na nějaký účet. To bylo vše. Nemusel jsem řešit vůbec nic, tam musím poslat ještě přehledy, ale to je jako detail. Advokát. Mně se stalo, že jednou, že mi jeden klient nezaplatil. Strašně mě to štvalo, strašně mě to otravovalo a byl jsem šťastný po té, co jsem si zařídil spolupráci prostě s advokátem, že už to nemusím řešit. A jenom jsem mu předal podklad a řekl, tenhle člověk mi nezaplatil, zařiď to. Trvalo to ty 3 týdny a ty peníze jsem měl. Je to opravdu odlehčení, že nemusíte vy sami řešit a upomínat nějakého člověka, který vám nezaplatí. To znamená, tyhle ty věci já používám kvůli tomu, abych byl v podstatě v té práci šťastnější a mohl se věnovat tomu, čemu rozumím a co mě baví a nemusel řešit ty opravdu. Ano, zaplatil jsem za to. No. Ne, jo, to dělám. Já to dělám, že já mám běžnou dobu splatnosti faktury 2 týdny, jsem ochoten se domluvit na měsíc, když je to potřeba, víc než měsíc dávám nerad a po splatnosti faktury se začnu ozývat 3 dny po splatnosti. Přijde mi, že 3 dny je ještě v pohodě, že to třeba zaplatit ten poslední den a než se to převede, to je v pohodě. A většinou pak dávám, jako respektive faktury sám posílá 3 upozornění a po těch 3 upozorněních se ozývám já a buď to volám nebo píšu a pokud je to až tu chvíli bez reakce, tak prostě napíšu, nezlobte se, my jsme to řešili dlouho, předávám to svý advokáce, ona se vám ozve. A v tomto případě to bylo jednoduché, protože tam stačilo, kdy ona prostě začala mluvit tím svým právnickým jazykem, přišel dopis kulatým razítkem a všechno najednou začalo fungovat a peníze se objevily. Ano? Máte
Ne, já to mám nastavený tak, protože mě se to nestává často. Jde o to, že já mám jiný typ klientů, já si klienty vybírám a lidi, ty klienti si mě vybírají ne kvůli tomu, že chtějí nějaký SEO, ale že chtějí mě. Jo? To znamená, že většinou je tam velice nízký riziko toho, že se mi to stalo, ale jednou se mi to stalo, to znamená, že tam jsme to vyřadili, vyřešili úkolově, kdy jsme se domluvili, že za tenhle ten úkol ono dostane nějaký peníze a že by tam byly nějaký aktivity navíc, to znamená, že by to šlo třeba k soudu, takže budou nějaký další. A stálo mě to jednotky 1000 korun. Tak, kdo z vás ví, co znamená tenhle ten citát v češtině? A co to znamená? Jasně, jo. Dělejte si malý radosti, z kterých budete šťastný. Kvůli tomu jste šli, nebo já jsem šel na mou nohu, abych si mohl prostě kupovat věci, které mě udělají radost. Abych si mohl v tomhletom případě vzít svoji prostě malou dcerku. Co to přišlo? Davide, ahoj! Jak se máš? Super. Super, super. Budeš na afterparty? No, to je skvělý. Jestli jde David na afterparty, tak je všechno vyřešený. Tak. A mně přijde třeba boží, že až teďka bude hezky, že se prostě rozhodnu, tak jo, tak dneska nepracuju a vezmu svoji malou dcerku do zoo na zvířátka. No a můžu. A nemusím to řešit s nějakým zaměstnavatelem. Takže si ty radosti, když už jste se rozhodli, proto dělejte. Kupujte si věci, které si vám udělají radost. Já si mě třeba dělají radost, že jsem si koupil ten nový Nexus. Tak jsem se ho prostě koupil, protože to nemusím řešit. Já kdysi, když jsem byl ještě zaměstnaný před asi 15 lety, tak jsem byl na nějakým takovém semináři a tam se nás jedna paní ptala, co to znamená být bohatý. Já se vás zeptám taky, co myslíte, že to znamená? Jak poznáte, že jste bohatí? Jo, to určitě. Já řeknu to, co mi ona řekla a to se mi líbí. Bohatý je člověk ten, který si kdykoliv může koupit cokoliv a nemusí o tom přemýšlet. Jo, a já v té situaci tam nejsem, jakože bych si mohl koupit jako byt za 10 mega, to ne. Ale jsem v té situaci, že už nemusím řešit takový ty běžné věci, které jsem předtím musel řešit. Jo, že nemusím řešit, jestli pojedem se ženou někam na víkend, protože prostě jako ta rezerva finanční tam díky tomuhle je. Takže užívejte si ten život, dokud můžete. Na co pozor? Co já dělám a co se mi nevyplatilo? Snažím se klientům odpovídat do druhého pracovního dne. To je třeba věc, kterou jsem se naučil v agentuře. A přijde mi dobrá. Ne vždycky se mi to vydaří, je třeba být upřímný. Ne vždycky, ale snažím se o to. Nebojte se klientům se připomínat, protože když jim něco pošlete, typicky nějaký úkol nebo něco na realizaci, tak oni prostě třeba na to zapomenou a v tu chvíli, kdy se neozvete, tak oni řeknou, tak jemu na nás asi nezáleží, když se nepřipomíná. Jo? Takže prostě úplně v pohodě, to se stává, klienti zapomenou, tak se připomeňte, samozřejmě slušně. Cokoliv domluvíte s klientama, nemusíte sepisovat smlouvy, i když můžete, já mám teďka čestě sepsanou, protože jsem si říkal, že potom něco je dobrý dímí, potvrďte to mailem. Pokud vám klient potvrdí mailem rozsah služeb, termín a cenu, tak to je v podstatě jako smlouva. Dá se, je to dokument, který prostě projde u soudu, takže to dělejte. Dělejte si finanční zálohy. Já teďka zrovna po té, co jsem platil doplatky na daních, taky je teďka úplně nemám, ale díky tomu, že jsem ji měl, tak mě nepřekvapilo to, že jsem teďka na daních doplácel třeba 80 tisíc. Jo? Se omlouvám. Já ne, zaměstnanec, to je v pohodě. Tak. Ne. Tohle je důležitá věc. Nikdy nebudete, no, jako asi jo, ale nepočítejte s tím, že každý den odpracujete 8 aktivních hodin. 8 fakturovatelných klientských hodin. Prostě se to nedá. Já si myslím, že je tak reálný kolem 5. Jo, když jako, fakt jako pracujete. Tady důležitá poznámka. Když nemáte ženu, rodinu ani přítelkyni, jste schopni opracovat řádově mnohem více. To je vlastní zkušenost. Asi tak 12, ano, jo. Jo? Takže já to nemám. Další věc, plánujete-li projekt časově, přijdete si k němu 30% rezervu, protože se vždycky něco může posrat. A ono se to většinou stane. Takže já jsem si to vždycky naplánoval tak jako tak akorát a pak jsem měl problémy, protože jsem to nestíhal a musel jsem pracovat po večerech a o víkendech, což jsem nechtěl. Pokud si domlouváte schůzky s klientama, počítejte v časové rezervě s tím časem na schůzku a ze schůzky. To znamená hodinová schůzka, která je na Zlíčíně a já jsem v centru Prahy, mi zabere 3 hodiny.
protože jedu tam, jedu zpátky a hodinu budu u klienta. To je jako důležitý. Klientský čas, zaplaťte si všechno, co souvisí s vaším klientem. Klientský čas je všechno, co děláte na zakázce a co byste jinak nedělali, kdyby ten klient neexistoval. To znamená to, že si s ním telefonujete, že si s ním domlouváte, co se bude dít dál, že plánujete svůj čas. To je všechno klientský čas, který by vám ten klient měl zaplatit, protože když to neuděláte, tak vlastně okrádáte sami sebe. Jo? Samozřejmě můžete udělat to v rámci dobré spolupráce, že mu něco jako dáte zadarmo. Jo? Ale nemělo by se z toho stát pravidlo, protože pak budete mít mnohem méně peněz, než kolik jste reálně odpracovali. Tohle je důležitá. Já jsem si na zítra dopoledne naplánoval žádnou práci. Protože vím, že je afterparty v Plzni a že představil o tom, že ráno brzy stanu budu něco dělat. To, a taky jsem tyhle ty chyby dělal, jo, prostě chtěl jsem tam toho klienta nacpat, jsem říkal, tak jo, já jdu sice na pivo, jdem předtím s kamarádem a druhý den, no a pak se to pivo protáhlo, že jsem přišel ve 4 ráno domů, jo, a to prostě jako nedáte. Takže, jo, tady si to mám asi 2x. Dávejte občas věci zdarma, třeba zejména v tu chvíli, kdy uděláte chybu. Mně se to stalo asi 2x za ten rok, že jsem opravdu udělal chybu a ten klient mi to řekl, tak já jsem řekl, no jasně, to je moje chyba, tak prostě jsem mu dal buď to výraznou slevu, v jednom případě to bylo 75%, což je poměrně dost, anebo jsem mu něco dal zdarma. Jako to, že já uznávám to, že jsem to udělal špatně a že on si zaslouží nějakou moji reakci. Na druhou stranu nedávám slevy. Většinou, když mě přijde poptávka a jim řeknu moji hodinovku, oni řeknou, no a slevička by nebyla, tak většinou ta spolupráce končí. Protože slova je pro mě výraz toho, že já si nevážím svý práce a nedokážu ji správně ohodnotit. Já si ji vážím. Já 10 let dělám slovo a myslím si, že jsem se naučil poměrně dost a mám hodně zkušeností. Ano? Jo, dělám. Teďka dělám třeba pro Ligu lidských práv úplně zdarma. Protože dělají věci, které dávají smysl. Jo, ale musí to být projekt, který mě zaujme. Je to zrovna očkování. Jo, takže to je moje téma, takže tomu tím chci pomoct. Jo, ale nedokážu jich zase dělat hodně, jo, to znamená, že svědčím, beru jeden projekt, kterým se snažím pomoct. Nicméně moje zkušenost je, že když dělám zadarmo, tak si to ty lidi často nevážej. Jo, takže to je riziko, ale prostě slevy nedávám. Jsem ochoten dát slevu, když já pochybím a když já udělám něco špatně, to ano, ale to není jako slova, slevu nepoužívám jako obchodní strategii. Tak. Práce po večerech. Může vás odlišit, to znamená, že někteří lidi vám třeba po 8 hodině neberou telefon. Já klientům beru vždycky, respektive já beru jakýkoliv telefon vždycky, když ho slyším, ale nemělo by se z toho stát pravidlo, protože pokud si klient zvykne, že vy pro něj úplně běžně pracujete po půlnoci, každý víkend, tak to by se nemělo prostě dít, protože vás to velice rychle vyšťaví. Odkládejte si na daně, já jsem to teďka špatně spočítal, protože jsem platil o 80 tisíc, takže já jsem si sice odkládal, ale vydělal jsem mnohem víc, než jsem očekával, takže jsem platil potom výrazně víc. O té rezervě jsem mluvil, tohle je důležitý, nezapomeňte odpočívat. Já jsem na tom tak špatně, jsem asi trošku workaholik, že já si musím dávat do Google kalendáře, kdy budu odpočívat. Možná, že se na to zdá humorný, jo? Ale já prostě, když si to tam nedám, tak začnu pracovat. Jo, takže to je jako těžký. Opravdu nezapomeňte na relaxaci a odpočinek, je to důležitý. Nezapomeňte se vzdělávat. V online marketingu je to strašně důležitý. A důležitá věc, to je to, co já teďka řeším. Většina mých klientů jsou momentálně jako jednorázovky. To znamená, že chtějí třeba analýzu klíčových slov, analýzu jednorázovou konzultaci. A to nemusí trvat něčem. Já teďka řeším, jakým způsobem si zajistit prostě nějaký dlouhodobý klienty, tak aby to opravdu fungovalo. A to znamená, nepočítejte s tím, že to, co děláte teďka, musí fungovat za rok, za dva, za 3 roky. Jo, prostě vytvářet si nějaký zadní vrátka a řešit ty rezervy, tím nemyslím jenom finanční, ale abyste třeba, já nevím, někteří konzultanti dělají tak, že mají vedle toho e-shop, někteří někam investují něco. Jo, to je prostě ta rezerva mít ty zadní vrátka. Plánujte. Máte třeba plány na 2-3 roky dopředu někdo, co byste chtěli? Super, máte. Já mám třeba plán, já chci do 3,5 let přednášet na nějaký zahraniční konferenci v angličtině. To je můj velký cíl. A dělám proto nějaký aktivity, abych toho dosáhnul. A myslím si, že je to dobrý a že vás to motivuje se v tom stále posouvat dál. Pak mám
Jo? A myslím si, že je dobrý si říct, že třeba co bych chtěl dosáhnout v roce 2015. Já jsem si to tak jako nějak řekl a snažím se to plnit. Tohle je jako nepopulární. Já si myslím, že SEO konzultanti a lidi, kteří dělají SEO, by měli být dohledatelní na fráze související se SEO a měli by být dobrý funkční weby. Většina z nás to tak nemáme a je to špatně. To znamená, že my když říkáme těm klientům, jak ty weby mají vypadat a pak se kouknou na můj a zjistí, že to tak vlastně ani já sám nemám, jo, tak já si myslím, že je to špatně. Že by to tak mělo být, ale nemáme prostě na to čas. A proto já, když jsem odcházel z Hádničky, jsem si udělal rychle takový jednostránkový web, okay, všude říkám, že je to prostě špatně, ale teďka jsem vlastně si přepnul svůj nový web, do kterého jsem opravdu investoval zhruba těch 150 tisíc, protože si myslím, že takový web dává smysl konečně. A na formě záleží. Já jsem přesvědčený, že mám jedny z nejkvalitnějších výstupů v SEO oboru v České republice, protože se snažím, aby byly srozumitelné, aby byly vizuálně zajímavé, aby byly přehledné a pochopitelné. To znamená, to jenom to, že odevzdáte dobrou práci, ještě neznamená, že to pro toho klienta bude přínos. To znamená, odevzdávajte tu práci tak, aby k něčemu byla, aby byla snadno pochopitelná. A všechny tyhle ty věci, které jsem říkal na těch třech slidech, není kvůli tomu, že vám radím, ale ve všech těchto těch věcech jsem během toho roku já udělal chybu. Proto jsem se je naučil a snažím se je dělat jinak. Takže prostě nikdy jsem tyhle ty věci nedělal dobře. Co z toho vlastně teďka mám? Když jsem odcházel na volnou, tak jsem měl tyhle ty tři cíle. Chci vydělávat víc peněz, chci se svobodně rozhodovat a mít víc volného času. Jak se mi to podařilo? Co se týče peněz, tak jsem v podstatě spokojený. Vydělávám výrazně víc, než jsem pracoval v agentuře, ale pozor na ty fluktuace. Jsou chvíle, kdy vyděláte prostě minimum a jsou chvíle, kdy vyděláte, já nevím, pětinásobek nebo desetinásobek, protože se různě přilejvají termíny, fakturace, splatnost a proto je dobrý si vytvářet nějaký rezervy už od začátku. To znamená, že jsou chvíle, jsou opravdu měsíce, kdy jsem fakturoval třeba jenom 30 tisíc a jsou chvíle, kdy jsem fakturoval 10x víc. A jsou chvíli, kdy jsem fakturoval strašně málo, protože jsem se udělal na 3 týdny dovolenou. Třeba o Vánocí jsem 3 týdny nepracoval, protože jsem si chtěl odpočinout. To samé třeba, když jsem měl v létě někde na dovolenou. Ale tu dovolenou už vám teďka neplatí zaměstnavatel, to znamená, že si musíte ušetřit na dovolenou, tak vlastně i mi ty peníze na ty běžné věci, takže vás to vlastně stojí 2x tolik. Svoboda mi myslím vychází. Svý klienty si vybírám a vybírám si práci, kterou chci dělat a která mě baví. Takže tohle mi vyšlo taky, takže 2 ze 3 vyšly, ale nevím, jak vám, zoufale nestíhám. Nedokážu si to naplánovat 100% tak, aby to prostě fungovalo. Nevím, jestli to někdo umí, jo? Že si fakt jako, mně přijde, že se vždycky něco posere a něco do toho vlítne a já pak nestíhám a jako, já to nedělám tak, že posouvám termíny klientům, já to dělám tak, že pracuju třeba v noci, po půlnoci. Protože mi přijde, že když je to moje chyba, tak ten klient si nezaslouží, aby si kvůli němu posouval termín. Ale je to jako šílený, že třeba spíte 3 hodiny denně. Jo, a nedá se to dlouhodobě vydržet. Takže tohle pořád neumím. Zlepšuje se to, ale pořád to není tak, jak bych si představoval. O co jsem přišel, když jsem odešel z agentury, to je taky důležitý říct. Přišel jsem o některé klienty, kteří mě strašně bavili. Bavila mě práce pro Vodafone, jeden z mých nejoblíbenějších klientů. A prostě freelanceri se nemůžou dostat takovou, nebo ne, nemůžou, ale většinou se nedostávají k takhle velkým klientům, protože já se třeba teďka k těm velkým klientům občas dostanu. A přišel jsem o skvělý tým, v Hájednici byl jeden z nejlepších lidí, který jsem kdy poznal, a to mi je líto. A kdyby to nějak šlo, abych měl ty samé peníze stejnou svobodu, pracoval s těmi lidmi, tak by se mi to líbilo, ale to bohužel ne, že musel jsem si vybrat. A já jsem si prostě vybral, ale ty lidi mám já, snažím se s nimi být v kontaktu a bylo to jako super. Takže to mi je třeba líto. Ale prostě bylo to nějaké rozhodnutí. A kdybych se měl nechat znovu zaměstnat, ani náhodou, to, co mi ten rok dál, byl úžasný. Seznámil jsem se s spoustou skvělých lidí. Víte, co třeba dělám? Přijde za mnou klient a řekne, že to chce udělat dobře a vyberu ty nejlepší špičky online marketingu a se stávím z toho Dream Team. To znamená, vezmu si tam Filipa Postavce na Link Building, Honzu Kvasničku na UX, na prostě copywriting třeba Romana Hřebického nebo Natálku Bartasovou. Když potřebujeme konzultace, si vezmeme o tu Bohuše, na analytiku Honzu Tichýho. A to je jako úžasný pracovat s těma lidma. Dokonce se mi podařilo pracovat v jednom týmu s Markem Prokopem.
A to bych v té agentuře nikdy nedokázal. Takže ta svoboda stavět si ty vlastní katedrály a vybírat si to, co budu dělat a co mě opravdu baví a na ty prostě osiny v zadku se vykašlat, to je úžasný pocit. A všem bych vám ho přál. Proto si myslím, že v České republice neexistuje nikdo, kdo by mi mohl dát nabídku, kterou bych přijal v současné době. Myslím si, že freelancing je opravdu trošku o stavu mysli. O té svobodě, zároveň o obrovské zodpovědnosti a o schopnosti plánování si všech věcí. Pokud jste někteří z vás byli na volné noze, tak to možná víte. Jsou i freelancery, kteří prostě z volné nohy zase se nechávají zaměstnat. Zrovna teďka Jana Leitnerová utekla, která byla na volné noze a teďka pracuje pro Paperclick. Tomáše potěšilo? Takže funguje to i naopak, proto říkám, není to podle mě cesta pro každýho. Mně to vyšlo a já jsem za to rád a doufám, že to vydrží co nejdýl, ale chtěl jsem vám říct, jaký rizika to má a co všechno vlastně musíte řešit. Když jste zaměstnanec, tak všechny věci, které se týkají obchodu, pojištění, daní a vše, schánění nabídek řešit nemusíte. Jako finance to všechno vlastně musíte dělat sám. A ta nevýhoda v tom je, že já jsem teďka v blbý situaci, že když jste firma nebo agentura, tak můžete rozkládat zátěž těch klientů. Já momentálně, když byste někdo z vás teďka poptal, tak já vám řeknu, budu mít na vás čas po 20. květnu. A to je realita. Já prostě nemůžu si nabrat víc klientů, protože to nestíhám, že je sázím za sobě a ten, kdo chce počkat, ten prostě počká. Tak jo, co bude dál? Já nevím, co bude dál. Na závěr bych řekl jednu věc. Kdo z vás zná Markeťákov jako to tu freelancer, ruku nahoru? Tak já teďka snad poprvé veřejné prohlášení. Rozhodli jsme se, že Markeťákov nebude pokračovat. Ale vzniká něco zajímavého. Vlastně Martin s Lukášem mají vlastně svoji kancelář. Já s Honzou Kvasničkou, Filipem Postavcem a ještě jednou vývojářskou firmou Avdev jsme se rozhodli, že si uděláme další kancelář. Takže opět jsem mezi lidma, protože jak jsem říkal, já to nedokážu být jako sám, protože mi to dává smysl. A vlastně jako po roce a půl na volné noze vzniká jako zase opět něco nového. Chci se začít víc, ještě víc publikovat a nevím, kdy na to seženu čas. Chci se podívat do Seattlu, na Moskvan a víc jezdit do zahraničí na konference. No a chci přinášet nové věci do České republiky. Třeba jednou z těch věcí, kterou jsem teďka udělal na New Media Inspiration, začal poprvé přednášet o optimalizaci App Store, o Google Play Store. Chci mluvit o lokální SEO, což se tady v České republice nedrží, takže chci být ten člověk, který jako přinese ty nové věci. Sice nevím, kdy to budu stíhat, ale to je to, co bych chtěl. Ale samozřejmě jako mý přátelé, mý rodina a moje děti jsou pro mě taky velice důležitý. A to je vlastně můj cíl do dalšího roku a let. Tak jo, já vám moc děkuju. Bylo to trošku jiná přednáška, než normálně mluvím. A zajímalo by mě, jestli se mě chcete něco zeptat na cokoliv osobního budete chtít. Ano? Aha. Rozumím. První schůzku neúčtuju, protože já ji beru jako takový to... Jo, zopakuju otázku. Takže jestli účtuju v zásadě první schůzku klientům a jak se k tomu stavě? Ne. Jsou lidi, kteří to dělají jinak. Já ji neúčtuju, protože to beru, že vlastně nevím, jestli i třeba já s tím klientem budu spolupracovat. Beru to jako takový nezávislý oťukávání, jestli si budeme rozumět, jestli on opravdu chce to, co já mu můžu nabídnout, jestli si mě může i dovolit a jestli já chci pro takového člověka pracovat. To znamená, že tam je nějaká třeba půl hodina, hodina přípravy, hodina třeba na schůzce a to já beru jako investici prostě do té zakázky. A někdy se prostě vrátí, někdy se nevrátí. Mně velice často funguje to, že když už jdeme na osobní schůzku, tak já tuším, že to jde. Mně to většinou, já si ty lidi odfiltrovám v mailu, to zná, když někdo třeba do e-mailu napíše se o optimalizace, tak já vím, že s tím nejspíš spolupracovat nebudu. Jo? Nebo když chce garance na klíčová slova, tak to vím, že nejspíš nebude klient pro mě, ale pro někoho úplně jiného. Jo? Ale schůzky teda neúčtuju. Tak, ještě někdo? Nějaký dotaz? Ano? Říkal, že si dáváš na 50% časovou, stačí ti to na
Zatím se mi to nestalo, takže nevím, ale myslím si, že by mi to jakoby, ne, že v tu chvíli bych normálně zavolal klienta a řekl, je milý to, onemocněl jsem, budeme to muset pomoct, nemůžu pracovat. Jo? A to je třeba mimo jiné nevýhoda freelancera. V agentuře mají nemají vždycky, měli by mít tu zastupitelnost, to znamená, že teoreticky, když někdo onemocní, jak to může dělat někdo jiný. Jo, to je zase nevýhoda, když si prostě najmete člověka jako mě nebo jakýhokoliv člověka na volný noze. Tak. Super. Tak, ještě něco, nebo už? Ještě, ano. Mm-hmm. Ano, třeba. Přesně tak. Jo, ano, v podstatě můj výstup z analýzy klíčových slov je nějaký Excel, tam jsou vlastně tvrdý data, ale nejsou příliš dobře interpretovány. Pak tomu dodávám ještě jako další dokument PDF, kde vysvětluji, co ty data znamenají a co by měli udělat. Je to dokument, který vlastně částečně vychází z toho, který dokumenty jiný jsem viděl, vybral jsem si z toho to nejlepší, o něco jsem to vylepšil, ale dost často to konzultuji i s ostatníma lidma. Jo, to znamená, že třeba jsem se ptal jednoho, vlastně můj tým kvůli známýho UXáka, jak by to šlo vylepšit. A on mi dával nějakou zpětnou vazbu. A na základě toho já to vylepšu i na základě zpětné vazby od klientů. To znamená, ten dokument není nikdy hotový a vždycky se snažím, aby byl co nejpochopitelnější, co nejpřehlednější, i když ten člověk třeba s tím vůbec nebude pracovat. To znamená, nemá tu odbornost. Jo? Ale já to beru tak, že někdy ten člověk, když nebude rozumět, zavolá a někdy se třeba bojí, ale myslím si, že on si zaplatil za to, když už prostě moje hodinovka na nějaký úrovni, jak si zaplatil za to, aby ten výstup byl pro něj přínosný, ať má jakýkoliv znalosti. Tak. Ano. Jo. Problém českých agentur je, že neumí pracovat se seniorem. Oni dokážou si najmat juniory, vycvičit je, naučit je, ale v tu chvíli, kdy se z toho stane člověk, který má nějaké zkušenosti, tak oni mu většinou nedokážou zaplatit. Já doufám, že to není moc podpásovka, ale když jsem odcházel z H1, tak jsem byl nejsenornější člověk, který tam pracoval několik let. Kolik si myslíte, že jsem měl plat v čistém? No, další nápady? 25. Zná český agentur, jo? Je to o trošku víc, ale neliší se to. To znamená, že člověk, který je jeden z nejzkušenějších v té firmě, člověka, který ho respektuje ta komunita, tomu zaplatí jakoby kolem 30 tisíc čistýho. To se pak nemůžete divit, že ty lidi odchází. Respektive na juniora nebo na středně je to podle mě OK, jo? Ale senior vám za tyhle ty peníze tam nebude pracovat. Jo, to je první věc. Druhá věc, musíte mu dávat takovou práci, která ho bude bavit, on vám už nebude dělat ty věci, co junior, protože je to pro něj oprus. Ale bude ho bavit třeba vymýšlet nové věci, vytvářet strategie, pracovat s velice zajímavýma a složitýma zakázkama, který dokáže zvládnout jenom on. Jo? A to je jako druhá věc, ten přístup a dát mu možnosti na rozvoj. To znamená, já třeba, když jsem odcházel, já jsem neměl možnost kamerus, protože SPT to je obecně problém struktury těch agentur. To znamená, že když já jsem SEO konzultant a nechci dělat něco jiného, třeba UX, PPCčka, copywriting a nechci být account nebo obchodník a nebo manažer, tak já nemám co tam dělat už. Jo? To je jako další věc. Jo? A pokud tyhle ty tři věci se český agentury naučí vyřešit, tak si myslím, že tomu zameze. Zahraničí jsou dva způsoby, jak se pracuje se seniorama. Buď to jsou lidi, kteří tam jako napůl pracují a napůl jsou na volné noze. To znamená, oni mají spoustu svých klientů, s kýma pracují, ale zároveň jsou jako zaměstnanci té agentury. Jo, to znamená, že tam jsou třeba na polovinu úvazku. Nebo druhá věc, kterou se setkám hodně už i v České republice, teda ne u agentur, ale u těch velkých firm, že agentura má armádu juniorních nebo středně pokročilých lidí, kteří dokážou zvládnout 90% problémů. A na těch 10% si externě najímají na spolupráci ty lidi na volné noze, protože pro ně je neefektivní je mít zaměstnaný pořád. Jo, protože samozřejmě agentura musí fungovat tak, aby se jí vraceli ty prachy. Jo, ale na ty speciální věci si je najmou a dlouhodobě s nima spolupracují. To je druhá varianta, jak tuhle tu situaci řešit. No a já se setkávám třeba s tím, že mě poptávají
velké firmy, které mají nějakou agenturu, abych prostě jenom ne zkontroloval, to je asi z ní ošklivě, ale abych udělal audit toho, že ta agentura pracuje efektivně, že to nejde ještě vylepšit. Takže já tam třeba jednorázově přijdu, udělám nějaký audit těch prací a oni už mě nepotřebují a začnou si to řešit s tou agenturou, aby to ještě zlepšili. Jo, to je třeba to, jak já se dostávám do poměrně velkých firm. Jako je třeba Hudy, jako je třeba Allianz, jo, to jsou opravdu velké korporace. Velké korporace nebudou chtít spolupracovat s freelancerem, protože oni potřebují agentury z nějakých důvodů, jo, ale ten freelancer tam může fungovat jako prostředník na ty hodně specifické věci. Typicky, většina agentur v SEO nedokáže pomoct klientům, jak udělat ideálně převod na HTTPS, aby nedošlo k poklesům SEO, jo, ale ty seniorní freelancery jsou hodně pokročilí, takže to dokážou vyřešit, ale nemá cenu ho tam třeba zaměstnávat celý rok. Takže to je podle mě jedna z těch cest. Respektive takhle to funguje třeba v zahraničí, ať už to je Velká Británie, Německo nebo Spojené státy. V České republice uvidíme, kam se to bude vyvíjet. Tak. Takhle, v případě H1, protože to je můj love brand, kdyby mi nabídli něco takhle zajímavého, to bych to udělal, protože ta agentura je fakt dobrá. A chtěl bych být její, ano, kdyby mi nabídla něco opravdu zajímavého, to bych neměl problém být na 80% freelancer a 20% pracovat pro H1 a klidně spojovat mý jméno s jejich brandem. Jo? Pokud by, nebo s jakoukoliv agenturou, jsou agentury, o kterým mám, nemám dobré mínění, takže s nima nechci spolupracovat, ale třeba, ať už je to H1, Dobrý web, nebo Medio, to jsou prostě firmy, které jsou jako dobrý, jo? Jen prostě si nemůžou, z nějakého důvodu se rozhodli, že nebudou umět pracovat se seniorem a proto odcházejí. V podstatě, nevím, jestli mi dokážete vyjmenovat člověka, který by v agentuře pracoval 5 let a zůstal tam v Český. Všichni odešli, že jo? Protože se dostali na nějakou úroveň, nebo ne všichni, jsou výjimky, jo? Ale prostě odcházejí, jo? Protože ty agentury to neumějí. Zatím. Třeba se to zlepší. Jasně. Takže na afterparty a děkuju moc. Snad vám tu něčemu bylo.